Silky. No, chodź stranie. Silky. No, Silky. Rozo tu zjedz. Tak nie skryka. Silky. Lopta letí, lopta. Kde si? Ty tam sa dívaš? Tam není lopta. Silky. Tam není lopta. Doprava. No, lopta, pozri. Silky. No. Silky. No. Jo, chceš voňať, ale telke. Silky. Vykošte loptu. Silky. Vykošte loptu. Ja dám loptu, prosím. Silky, je lopta. Silky. No, tam. Silky. Silky. Silky, otoč sa. Ty čo sa uvidíš? Oj, otoč sa, Silky. Jaký jdu daleko? Či? Silky, lopta. Silky. No. Silky. Silky. Lopta, tam je lopta. Nie, to není lopta. Hodně. Silky. Nezhod to. Silky. Mačky. Silky, nezhod to. Silky. On to zhodí. Je to. Silky. Je to. Je to. Je to. Silky. Ty jede. Ty jde maličky. Silky. Kam jdeš? Kam ty jdeš? Kam ty jdeš? Za Leuškou? Za touto Leuškou? To je spínka. Nevím. Ej, zdravé čo. Iggy! Siggy! Čo ty tam? Čo tam? Čo tam? Siggy! Siggy! Sikoš! Siggy! Siggy! Silkaštík! Siggy! Siggy! Ajoj! Siggy, kam ty jdeš? Ty jede. Co to vidíš? To je šnura. No, to je šnurka. Siggy, cute. Siggy. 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 Kam jdeš? Kam jdeš? Siggy. Ty jeden na môj sveter si lahol, keže fakt? A nepozri. Siggy. Nevidím. Siggy. Bubož malý. Siggy. Oteľu. Ty moja krásna nožka. Môj nožek.
Sigi. Sigi. Zase k telke. Sigi. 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 Silva. Ja, že išiel na stôl, Pane Bože. Sigi, ja ťa tam vidím. Som ťa tam videla. Sigi. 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 Teraz tam. Sigi. Ach jaj. To je baraniny. Baraniny. Sigi.